Strana 40, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle nákresu a zápisu kružnit rozhodněte, která tvrzení jsou pravdivá a označte je křížkem. Takže nejdříve, než se pustím do těch tvrzení, prohlédnu si pořádně nákres. Tak co zde vidím? Vidím zde přímku P a jsou zde zaznamenány, zapsány, Dvě kružnice. Kružnice K mh, se středem D, poloměrem 3 cm. A ještě kružnice H, tak to je ta větší. Střed má stejný v bodě D. No a poloměr, ano, je to ta větší kružnice 4 cm. Dobře, víc toho tady není. Jdeme na ta tvrzení. Střed úsečky KL je i středem úsečky MN. Takže KL, to jsou tyto průsečíky, kružnice H s přímkou P a ten střed, ten bude někde tady. No a protože tady ta úsečka MN vlastně vznikla jako průsečík kružnice K také s přímkou P a obě dvě ty kružnice, jak K, tak H, mají stejný střed, takže by to mělo být pravda. Podíváme se dál. Střed úsečky KL, pozor, KL, je i středem úsečky KN. Tak to ne. To ne to není, protože tady to neopisuje stejná kružnice. K a L je kružnice H se středem D, MN je kružnice K se středem D, ale KN to je každé na jiné kružnici. Ne. Mm -mm. Kolmice k přímce P, která bude procházet středem úsečky MN, bude procházet také bodem D. Takže já si tady u toho středu představím kolmici. No, a protože je to střed úsečky a tady to jsou také stejné vzdálenosti, tak tohle to bude pravda. Střed úsečky ML je i středem úsečky KL. ML, KL, ne. To je něco podobného jako, na te, jako jsme řešili tady, takže tohle to není pravda. Tady to není, nejsou průsečíky kružnic, jedné kružnice, takže to nemůže být. Tak a poslední kolmice k přímce p, která bude procházet bodem D, tak to je to, to tady. Tato je ta přímka já si pojmenuji třeba m. Bude procházet také středem úsečky KL. No. Když jsme řekli, že to je ten samý bod, tady na začátku. Takže to musí procházet. Takže tady bych to také viděl za pravdivé. No, řešení. No, dá to trošku přemýšlení. No, tak doufejme, že až se do toho pustíte vy, tak si to budete dokázat umět také odůvodnit.